Příklady na opakování, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda délka úsečky AB rovná se 25 mm. Správnou možnost označte křížkem. Tak, první možnost A. No, tak ta se mě teda moc nelíbí. Víte proč? Nevíte? Já vám to hned řeknu. Krajní bod A a není tady u něho nula na pravítku. Já musím vždycky měřit od nuly. Je sice hezký, že tady je 10, 20, 25 mm u B, ale ne, krajní bod není totožný s nulou. Ne, Bčko. Zase na druhou stranu. Nula musí ležet u krajního bodu. Ne žádná jednička. Tady si to může ukazovat, co chce. Zase. Nechci. C. Ano. Nula leží u krajního bodu a u druhého krajního bodu mohu odečíst délku úsečky 10, 20, 25 mm. Tady s tím souhlasím. Pro jistotu řešení ale neměl bych se splést. Nesplet jsem se. Čili, když něco měříme, měříme od nuly, tu dáme k jeho, na krajní bod, a u druhého krajního bodu odečteme délku úsečky. Takže tady jsme si zopakovali základní pravidlo měření úseček.